Jim Boss. Vítejte na palubě. Mistál. Ten váš, který se žrali vyšší. Cože? Jakže se to jmenujete? No, promiňte, já jsem Marek Krajen. Tak snad mi pomůžete, ne? Vytváření dávné legendy a větry a deště. Vesnicí je i řeka. Bílé a černé velryby. Losos, který pluje proti proudu řeky, aby nakladl jikry. Tuleň, co pluje za lososem a ukousne mu hlavu. Vesnicí je i mluvící pták. Sova, která volá jméno člověka, jenž má umřít. Někdy jsou to pořádné kapky. Dívej, já letím do Evropy! Už jsme to ukazoval před půl rokem. Dívej!